Děkuji úctivě, dobrý večer. Děkuji, dobrý večer. Prosím vás, tak ty změny technologické, že máme ty online setkání a home office takzvaný, což je český výraz, protože pracujeme doma. Tak teď jsem koukal, že nový výdobytek je 4denní pracovní týden. Hodně se to teď už rozjíždí v některých zemích a údajně se to chystá i v Česku. No tak promiňte, ale 4denní pracovní týden, to tu máme dávno. Akorát děláme, že ne, že jo. Víte sami dobře, že pátek je takzvaně malá sobota. I úřady mají v pátek čas ten do 12. Proč nemají díl? No víme, no musí balit, a jdou pryč, že jo. Čili 4denní, to mě rozesmává. Takhle, my to nemáme oficiálně, tak to se nám uleví, že to bude oficiálně. A dokonce bych řekl, že my už jsme na cestě na 3denní pracovní týden, což si myslím, že přijde záhy potom. A v tom my jsme jako Češi opravdu předvoj a moderní, protože víte, že hnusný je i pondělí. V pondělí se sice jako pracuje, ale kamkoliv přijdete a řeknete, abych potřeboval potvrzení, tak oblíbená věta je při pondělku. Protože jsme ještě zbědovaný z toho víkendu, což je podstata našeho žití. A tak to má být. Mně se to taky líbí. Thank you.